Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny zpátky. Jak si jistě dobře pamatujete, nebo možná část z vás si pamatuje, a setkali jsme se v úkolu, kdy jsme se snažili najít Marigolda s Rosou Varatre, jednou z jeho bývalých nebo možná i současných milenek. A slíbili jsme jí, že se za ní vrátíme, že se za ní zajdeme podívat a budeme pokračovat v lekcích šermu, ať už to znamená, co to znamená tedy. Máme si promluvit nejdřív ovšem s kapitánem. Greetings. You here for a specific reason? No, dost specifickému důvodu. Mám se setkat s Rosou. Got a meeting with Rosa, a fencing lesson. Geralt of Rivia, yes? Miss Rosa stepped out for a walk near Temple Bridge, she said. She asked that you join. Chrámovému mostu. Guess it's gonna be an interesting lesson. Thanks. OK. Tak vzhůru k chrámovému mostu. Zvědav, co mě čeká, nemine teda. Doufám, že samé příjemné věci. No, bude to malá procházka. Přeci jenom to není tak úplně blízko. Ale klepnu přece, ve městě nebudu povolávat. Ta ať si pěkně pase někde na pastvinách. Zas tak daleko to není. A možná cestou narazíme na něco zajímavého, kdo ví. Třeba hedvábí. A skurvy synův muž. Fucking hell, yours. Ha! Tak, nevím proč. Já mám opačný názor. No, ulice jsou dost vylidněné. Protože je 10 večer. Člověk by čekal, že to bude opačně. Tak. Už jen kousíček. Zdrav, co na mě Rosa chystá. A kde je měsíc? Tady, to je sakra měsíc. Až z něho jde strach. Tak. Malý safe pro všechny případy. Člověk nikdy neví. A já tady se strážným. Ano, vidím tě. Novgardian regiment always accompany you on your walks? Always. Papa's orders. It's for your protection, Rosa dear. People here hate us. Why? What have I done to them? But enough about that. Já myslím, že soldier, si nic nemusela udělat, ale vzhledem k tomu, že si his excellency dcera Nilgardiana vysoce postaveného, and this tak to ani není podstatné. Is telling you otherwise. Do you not recognize him? This is Geralt of Rivia, the best swordsman the North has ever seen. No to si píš. I'm safe with him. Now march off, quickly. Left, right, left, right. Chlape, myslím, že její otec ti to spočítá. Let's go, Geralt. I've something že tě takhle nechala, že tě takhle oblafla. A co výcvik? We were supposed to train, not go for a walk. I know, Geralt. Now stop harping on about it. No dobře, no. Let's go. Když to říkáš ty. Tak pojďme. A kam? Ovšem, to by mě zajímalo. To je to nejpodstatnější taky. A mlčíš, super. V jiných situacích by mi to nevadilo, ale tady bych se možná rád dozvěděl, kam jdu. OK. A zase ty laňky. Here. You see, I thought that instead of training in a dank old cellar, we'd move around in the open air. A duel on a bridge, like in the novels. Now draw your sword. Only got my steel and silver swords. We should be fighting with practice weapons. We should, but you of all people ought to know. There's much more fun in doing things you shouldn't. No dobrá, ale nerad bych ti ublížil. Sice jsi dobrá šermířka, ale přece jenom ocel je ocel. Listen, I'd really rather not hurt you. Stop patronizing me, or you'll be the one to get hurt. Now on guard. Doufám, že to neskončí špatně. A opa. Vykrývá se dobře. No, ale silný úder, ten už ti dělal problémy, holka. Ow! Stop! I yield. You all right? Yes.
The only thing you've really heard. A to tak ale nevypadalo, to vypadalo jako bych chtěl rozsekal na kousky. Myslím, že ve skutečnosti by to nebylo jenom au, ale do prdele, kurva, au! A pak bych zemřela, pokud by to stihla vůbec doříct. Po takových úderech mečem, na to, že nemá ani nějaké pořádné brnění. Dobře, dost keců. Proč ten zájem o šerm? By the way, how do you get interested in fencing? I was bored. I've no friends here. Papa keeps me on a short lead. It's banquet after banquet after banquet. I detest banquets. Boring conversations, terrible food, weak booze. Exactly. At least with a sword in hand, I can have some fun. You know, blow off steam. Yeah. So teď? All right. What's next? We should return. Just forgive me, Geralt. I know this might sound awkward. But would you mind turning around for a moment? My corset's shifted. It's pinching me terribly. No, dobře, no. I can understand a woman wanting to look pretty, but fighting in a corset, it slows you. Aha. Rosa? To byla rychlovka. Shit, she ran off. Anything happens to her, Varadra will kill me. Need to find her. Nevím sice, proč to dělala. Can't be far. Ona zaklínacké smysly mi vše prozradí. Look awfully suspicious to me, tramp. No dobře, nekecej blbě. Seven cats is this way. Great. Girl just wants to have fun. Sice tak dlouho jsem otočený nebyl, abych ji neviděl v horizontu. Ale řeším blbosti. Tak. Blížím se k sedmi kočkám. Far from home, aren't you, sweetie? And there's no telling if you'll ever get back. Já myslím, že se vrátí, ale možná vy ne. She's Ambassador Varadra's daughter. She's got diplomatic immunity. I don't really understand the shite you're saying. Now it's clear you love your black ones. Já ne, nevím jak ty. It's no surprise, Lucas. Witches are drawn to monsters just the way things are. Překvapujeme, jak jsou všichni tady ti sedláci tak neskutečně, řekněme, na myšlení. Ha! Platí dým? Omluvte se. Já myslím, že takový kreteni si zaslouží lekci, takže nechte jí být, vysmáhněte, nebo... Let me rephrase. Put it in words you'll understand. Piss off. Well, well. It's not just black ones who tell us what to do. It's witches as well. Too bad I listened to neither. Chtěli jste lekci, máte jí mít. A tohle lekce číslo jedna, nehraj si s ohněm. A lekce číslo dvě. Na tebe jsem ani neutočil, chlape, ale tak dobře. A lekce číslo dvě. Obecně, nehraj si se takhle načem. A tím jsem zkrátil veškerý součet výčet lekcí na dvě. So they can save me. As you did. No, so you won't need saving to begin with. Rosa, those humans died because of you. What of it? Do you expect me to shed a tear? Observe a minute of silence? They were dregs. They got what they deserved. Dobře, ale myslím, že se tomu dalo vyhnout. Teda, když už šlo do tuhého, tak jsem nechtěl, aby jsme se tomu vyhli. Jak jsem říkal, zasloužili své lekci, ale... OK. Lekce se skončila. Lesson's over. Remember what you've learned today. Looks like you'll be using that sword often. It's beyond me, Geralt. I don't understand you. Why concern yourself with the fate of two drunkards? The world would be a better place without... You should go home now. And take the shortest, not the scenic route. I understand. Farewell, Geralt, and good luck on the path. Děkuji. Doufám, že se ještě uvidíme, mladá dámo. Ačkoliv to tak nevypadá. Myslím, že tady tihle nebudou mít nic zajímavého, co bych mohl vzít, ale tak sušená ryba a obložený chleb se šunkou. Proč ne? Co dále zajímavého bychom tu mohli mít? Ponice ke klubku? Ne, protože tam musíme zamířit na Skellige a
to asi jen tak neklapne. Ovšem, co se týče záhadných stop, zálíp. Já jsem říkal, že tam se určitě vydáme. A vzhledem k tomu, že jsme i u rozcestníku, tak hola hola zalípí. Kde si? Zapomněl jsem, kde je zalípí. Tady je zalípí. Fajn. A máme tu i neobjevené místo. Tak tam se rovnou taky můžeme mrknout, ale určitě nejdřív zalípí. Já jsem si tu dal značku, že? Někde. Nebo ne? Já idiot. Jsem si tu značku dal k zalípí, což je absolutní nesmysl. Nevadí. Rozcestník je tady. Naraz... 12600. Tak, znova. A teď jsem zalípí ztratil, ne? Ne, ne. Sakra, teďka, jak jsem soustředil veškeré své aktivity v Novigradu a okolí Novigradu, tak jsem zapomněl, jak je ten velen sakra velký. Master Witcher, there's an elven burial ground in the caverns nearabouts mid-cops, and a heap of monsters roaming about it. Dobře, díky za info. Pes? Zdá se mi to, nebo je to poprvé, co ve hře vidím psa? Buď mám fakt tak špatnou paměť, anebo je to poprvé, co ve hře vidím psa. Tak. To už je 4 ráno? Sakra, to je hodně světla na to, že je 4 ráno. Svítá brzy. Tak, lovče. Co bys mi pověděl o těch záhadných stopách? Oh, jsem tu kvůli zakázce. Hear about the contract. Any idea what this monster is? Nay, but proper huge it must be. Slaughtered no less than a dozen wolves, ripped their guts out, but left lots uneaten. Means malice rules it, makes it kill, howls and bellows, nights something fierce. Folk are afeard to venture into the woods, though hunger grips the village. Dobrá, tak samozřejmě, čím jiným začít než odměnou. Could tend to the beast for you, but not for free. How much do you need? Ha. Kolik bych potřeboval? To je špatná otázka. Potřeboval bych hodně, ale spokojím se s 280. That's a sum we can agree to. A teď se o to můžu postarat. Fine, I'll take care of it. Fortune smiled upon us when it brought you here. Good hunting to ye. Tak. A vzhůru do lesa. Klepna už by se možná rada projela, ale je to opět kousíček, takže ani to nebude potřeba. Máme prohledat les pomocí zaklínacích smyslů. Tak jsem zvědav, na co narazím. A můžu začít. Tak. Tady je něco poblíž. Vypadá to na stopy? Na prapodivné stopy. Big. Really big. Aha, velké stopy. OK, máme sledovat. Kam... Kromě stop je tady i dost mrtvol. Monster wiped out the whole pack. Takže nekecal ten lovec. Opravdu... sejmul celou smečku. Nebo to sejmulo. To je zvláštní, to vypadá jako... jakoby částečně kopita a částečně jakoby pařát. Tady se zachytil, vyšplhal nahoru. A pokračujem. Zajíc, haha. Zase to byl zajíc, kdo jiný? Počkat, stopy tady mizí? Nemizí. Left a lot of fur when it rubbed against the trunk. Scent still there. Takže si otíral srst o kmen. Ha. Počkat, říká, že... tady je cestička pachu, kterou můžeme následovat. A dost opileckým krokem šel, nebo šlo to, co mě čeká na konci téhle cestičky. Co je tohle? Raní oko? Jo. Tady se blíží... co to je? Stinks like fiend shit. Right. Běsí lejno. Běs je to tedy. To je sakra velké lejno. Do toho bych nechtěl spadnout. A určitě ne ksichtem vpřed. Aha. Jasně. Jinou cestu. OK, tak to zkusím obejít. A vypadá to, že nás minimapa i vede k tomu druhému vstupu, řekněme.
Pozor, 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 na to bych zapomněl. Bestiář, já jsem už Biesa porazil vlastně, když jsem pomáhal baronovi. Ovšem, už nevím, kde ho najdu. Samozřejmě, že nevím, kde ho najdu. Nikdy si nepamatuju, kde najdu kterou bestii. A vypadá to, že nenajdu. A tady relikty Biesové. Samum, Diablova pecka a olej proti reliktům. Takže samozřejmě olej už si můžu připravit, teď ten není časově omezený. Zvířata, upíři, nekrofág, V byl zelený, takže to by mělo být tady. A olej proti reliktům, mám ho. Připraveno. A bylo to samum a do prdele. Samum a co? Mám já samum? Připravené? Mám. To je to oslepení, jasně. A mám ho i dokonce vybrané, takže... Aha, no. Já myslel, že mě tam jiný mapka vede a ona mě neveme. Aaaa! Neveme, nevede teda. To vypadá nebezpečně, tam bych nechtěl spadnout, ale musím. Že to vypadá, že odsud není uniku. A ještě mě to sejme. Do prdele, to byl hloupý nápad. Nedá se nic dělat, musím sežrat spoustu medu. No asi to bude chtít jednu vlaštovku. Tak, teď už to bude chtít kotou, protože jinak se rozflákám. Teď mám proskoumat jeskyni pomocí zaklínackých smyslů. Na proskoumání truhly nepotřebuji zaklínacké smysly. Nilfgaardské stráže, pěstnice Nilfgaardské stráže a vynikající vymeritová petarda. Fajn. On je mrtvý. Died recently. Wonder what killed it. No to nevím, co by zabilo takovou bestii. Kromě mě samozřejmě. Tufts of blood-caked fur. Second beast was a different color. To je přece nějaká bestie, ale jaká? Já myslel, že teda se musím utkat s Biesem, ale ovšem... Lost loads of blood. Tak tady to byl souboj titánů, jak to tak vypadá. A nemůžu to aktivovat. Another trail. Tracks too small for a fiend, though. Já myslím, že nemám výjít ven, že mám stále ještě se pokusit prozkoumat. Paw prints. Fight lasted a while. Not short. It's gotta be. Probably competed for territory with a fiend. Have to lure him here somehow. Musím připravit návratu pomocí alchemistického receptu. A... Vřešťan, nový záznam v bestiáři. Já mám takový pocit, že už se mi dlouho v alchymii něco podobného povaluje. A je dost dobře možné, že je to ono. Bylo to někde úplně na konci, tuším. Návrat na čerty? Jo, to by mělo být ono. Co k tomu potřebuju? Biasovo lejno a alchymistickou vraní oko. A... To mám tady, takže ho můžu rovnou vyrobit. Mám už to rozlouho, já jsem si říkal, čemu to bude sloužit. A máš nový úkolový předmět, samozřejmě ano, to už jsem četl, musím si ho nastavit nejdříve. A rozprašit návnadu kolem pahorku, OK. Takže rychlý save. Teď. A potřebuju... Aha, já ji nemám, dobře. Takže inventář. Kde pak tě najdu? Návnado. Tady, to je, ne, to je, buď je to ervulovské bíle, anebo je to ta návnada. Tak to je boklerské bíle. Fajn. A návnadu bych asi měl najít někde tady přece, ne? Nebo to bude úkolový předmět? Jasně, úkolový předmět, já jsem idiot. Místo louče. No, proč ne? A až teď... Můžu udělat to, co jsem měl na mysli hned. Tak, teďka vylezem. No tak. Kotou. Nezapomenu udělat kotou a nespadnou do hovna. Pěsího. To je samozřejmě důležité. Tak, tady to mám. Trochu tady pokapeme lehonce. Done.
How to attract the Choice's attention? No, nevím, jestli to přímo přiláká jeho pozornost. Zatím je toho asi celkem málo, ale přilijeme. Trošku tady. Květní lístky, bílé čemeřice, OK. A teď asi zpátky, protože jinam cesta nevede. Jinudy cesta nevede, už se jí zakoktávám. Za to všechno může Rusa Faratre. Stále na ní myslím. No dobrá, nemyslel jsem teď na ní, ale... Ale mohl bych. Tak, a poslední místečko. Tak to bude asi extrémní smrad. Tak. Beast sure to show. Just gotta wait in the cave. OK, a zpátky do jeskyně a nezabít se při tom seskoku. To by bylo ideální teda. A už jsem to přešel. Save a... Kotou! Uf, přežil jsem. Přežil jsem. A znova jsem přežil. Tak. A teď zbývá než... Nic jiného nezbývá než čekání. Co to... Do prdele, to je... Řešťan! Počkej, Břešťané, já potřebuju samům, chlape. A... Tak. Aha, dobře, to se nepovedlo. Dobře, tak to se nepovedlo vůbec už. Ještě mě omráčil, ještě jsem použil špatný kven. On si... To je hajzl, on si obnovuje život. Rychle. Využít toho, když je... Co se chystáš udělat? Je mi jasné, co se chystal udělat. Asi bych neměl plýtvat energii na... Doprčic. Bohužel samu mám pouze dvakrát, takže to v takovém souboji člověk plýtvá hodně rychle. A jak vidím, bude problém s tím útočit na něj. Protože opravdu rychle provádí protiútok a to nebude žádná sranda. No a každopádně vzhledem k tomu, že už nemám samu, tak bych mohl taky zkusit půl. A něco málo mu to ubralo. Rychle kven, opět znovu a pokud budu mít dostatek výdrže, tak zkusím ještě... Ne. Chtěl jsem říct, že vyzkouším Igni. Ale jo, tak to na něho sakra působí teda. Rychle. Teď ovšem není na Igni čas. Teď je čas na medovou klásce. Proč ne, trocha sladkého během boje. Chtěl jsem říct, je třeba využít situaci, dokud je ke mně zády, ale asi to neklaplo přesně podle mých představ. A teď se rozběhne. A sakra rychle se otočil. Dobře, 869, 800, wow. Tak už víme, co ideálně použít na Břesy, teda na Břešťany. Na Břesy, ne? Wow. Tak to byl teda extrémní čert. No já jsem si říkal, že to bude asi něco šíleného, pokud to dokázalo zabít Běsa. Wow. To bych nechtěl potkat, vážně ne. Možná fakt z velké dálky. Čertí mutagen, takže budu moct vytvořit odvar, azurový hněv a trofej z čerta. Bohužel ty trofeje jsou dost omezené v tom, jaké staty člověku dávají. Zatím jsem našel pouze dvě varianty. S tím si mohli možná trošičku více pohrát. Už jsem dokonce viděl nějaký mod, který s tímhle pracuje, že tam jsou různé zajímavé staty
těch trofejí. Každopádně už se mi to automaticky nasadilo tradičně. A je to 5% bonusová zkušenost za příšery, proč ne? Každopádně jsem si chtěl podívat na Azurový hněv. Opět je to slabší. Ovšem ta průraz zbroje, ta je pěkná. A je to stříbrný meč, i když, no, tak to je trochu nesmysl. Nevím, k čemu mi je průraznost zbroje u stříbrného meče, když drtivá většina bez tý žádnou zbroj nemá, takže... Ale je tam šance na omráčení bonusová zkušenost a zlato navíc? Ne. Určitě vypadá pěkně, tím jsem si jistý, ale já zůstanu u Grifa. Tak to by byla trofej a teď by to chtělo vyzvednout si odměnu. Já se tedy rozloučím s tímhle malým doupátkem, doupětem. To bylo určitě zajímavé. Souboj relativně těžký. Přežil jsem ho, což je dobré. No a já myslím, že je na čase se trochu projet na klepně. Sakra, to je pořádná trofej. Jestli se teda dost miniaturní oproti tomu, jak ta jeho hlava skutečně vypadala, ale samozřejmě se dalo čekat, že asi takovou monstrózní věc nepotáhnu na koni. Tak ta trofej mohla být menší, že? Mohlo to být třeba jenom část hlavy, nějaký roh nebo něco. Protože ten roh byl velký jak tahle hlava. Zmenšená. Nechtěl jsem vás přijet. Snažil jsem se zabrzdit včas. Teď se můžu podívat lípe. Co děláš s klepnou? Dobře, lovče, promluvme si. A jsem tady kvůli zakázce, je splněna. A chort was prowling the nearby forest, found itself competing for territory with a fiend, so it turned aggressive. A chort? A fiend? Why they be bothering us? Think more'll come? Think they've done made a pact to take our village? Ne, určitě ne. But I'll be sure to keep my eyes open, see if there's anything else out there. Cheers, Enwitcher. Here, take the purse. All the folk of the village chipped in. Thanks. Take care now. No, díky, opravdu díky. Fajn. You know, Witcher, folk can say what they want. Me, I'll never forget what you did. To rád slyším. To rád slyším, chlape. Děkuji ti za vlídná slova. A když už jsem tady, můžu se zastavit u kupce? Got anything? Pozor, abych na to nezapomněl, jeden z kupců v zálipí by měl mít nákresy na vlčí výzbroj. A na to bych si měl teda dávat pozor. Pokřešuje se Mikkel, to jsem vlastně mu prodal já, protože jsem měl kupu straček přebytečných. Elský brousek nevím k čemu, ale zní to zajímavě, mohl by se hodit. Amatérská sada pro opravu zbraní... Už myslím mám. Ale za 4... Proč ne? Ale vypadá to, že ne. Tak to bude asi třeba... Počkat, ještě... Ještě ti můžu prodat nějaké... srágory. No, myslím, že ti prodám tohle. A to je asi tak vše. Protože víc peněz nemáš. Nevadí. Alespoň... Trochu té... Toho závaží jsem shodil ze zad. Tak, ještě tady jeden kupec. Respektive hospodský, no, mám takový divný pocit, že hospodský ty nákresy mít nebude. A taky je dost dobře možné, že... co pak je tohle? Silnější z 3 bogů v runový kámen, 5% šance na vrávorání. A za litr... Ne, myslím, že ne. Díky. To je vydřidu. Tady někde musí být nějaký kovář a ideálně to zjistím tak, že se podívám na mapku. Teda doufám. A zde. Už jsem úplně zapomněl, jak je zalípí stavěno. Kde je co? Kde se co nachází? Tak, op. Tak, překvapně. Jasně. A ukaž mi se zboží. Show me your wares. Něco tu je. Mírně potrhané Hieronymovy poznámky o zaklínači Elgarovi. Beru. Čtvrtá mapa Adelberta Kermita.
beru. A to je pergamenom. To je naprosto... mistrovské sedlo, výdrž 35, to není moc mistrovské sedlo, abych pravdu řekl. To si můžeš nechat teda, ti povím, ale můžu ti prodat pár dalších věciček. Jako třeba... Disclair bych řekl. Jo, já myslím, že je na čase zbavit se Disclairu. Sbohem, chlape. Meč od krojku, já jsem si říkal, že si jeden ocelový a jeden stříbrný nechám jako náhradní zbraně, takže to taky udělám a mám 78 váhu, nosnost, což je v naprosté pohodě. No ovšem... So long. Nejsem si tak jistý, jestli to, co jsem od něj koupil, je to, co hledám. Takže kde to najdu? Úkolové předměty? Ano. Zdá se, že Elgar několik vylepšení svého vybavení ukryl poblíž Morhen. Něco schoval v nejhlubší jeskyni, kterou našel v té jižní části Kaermorhenského údolí. Další ukryl do opuštěné rozpadlé hlásky v téže oblasti a ještě další umístil mezi kameny na pobřeží jezera v údolí. Já myslím, že to je ono. A mapa Adalberta Kermita, to je medvědí? Kočičí. Stopa symbolů spojených se zaklínači ze školy kočky mě zavedla na další 4 místa vyznačená stejným znamením. Nepřekvapilo mě, že se piktogramy nalezené na každém z těchto míst nelišily od toho. Jasně. To už jsem si četl. Dobrá. Teď by mi to mělo nahodit. A sběracká výzva vybavení školy vlka. Najdi nakresy ke všem částem, to je 6. Prohledej rozbaliny hlasné věže poblíž Kermorher. A rovnou tu máme i vylepšení školy vlka 2, teda ta vylepšená verze. A mistrovská asi zřejmě ne. Tak se na to hned podívám. Honba za pokladem. Je to doporučovaná úroveň 14. No, ovšem, jestli jsem četl správně, tak na Kermorhen se člověk dostane až o dost později v ději. Že to většinou je člověk tak na levelu 23, tak mi přijde trochu nesmyslné, aby jakoby zbroj, která je pro level 14, se k ní člověk dostal až nějak na levelu 23, nebo 20 až 23. To už bude potom celkem zbytečná, ta základní verze. Ta vylepšená možná bude lepší a ta je pro level 21 a tu bych našel kde? Tu možná najdu normálně někde ve světě. Očividně se nachází někde v zálípí. Nevím proč, ale... A nevím kde taky tam konkrétně. A další kousky? Měly by se mi tady zobrazit všechny části. Ale očividně je teda nikde nevidím. Jsem slepý? Lidi, poraďte mi. Vidíte někde? Vlastně já si musím možná přepnout ten podúkol, jakoby. Ocelový meč. Když si to přepnu a teď dám mapu, tak by to mělo ukázat... Ne, stále to ukazuje zálípy. Netuším z jakého důvodu. Dobrá, poslední pokus. A tentokrát kalhoty. Jestli to ukáže opět... No já se tam snad podívám. Já se tam normálně podívám. Vydržte se mnou ještě vteřinku. Já se tam musím podívat. Tady na zemi. Přímo tady na zemi. Pes to má. Aha, ono mi to ukazuje totiž na rozcestník. A když kliknu na rozcestník... Opravdu, takže je to, no, i ta vylepšená, i ta základně na Kermorhen. A jak je vidno, nemůžu se tam dostat. I zatím. Dobrá, nevadí. Aspoň máme něco zajímavého do budoucna, na co se těšit. A tímto se tady s vámi rozloučím pro tento díl. Děkuji vám všem za pozornost. Pokud máte cokoliv na srdci, budu rád za každý koment. Samozřejmě jsem rád a vděčný za jakýkoliv like a odběratele. A zase u dalšího videa. Ahoj!